Krásný dobrý den všem do skupiny Flét Nová inspirace. Já vás moc zdravím a připravila jsem pro vás dneska krátké video, které se bude týkat artikulace. Artikulace je hodně zásadní věc na zobcovou flétnu, protože ve spojení s dechem a prsty může vytvořit úplně úžasný efekt. Když artikulaci nepoužíváme, může to často znít jako, že do flétny třeba houkáme. Nemá to jasný, srozumitelný začátek a už vůbec ne konec. Takže artikulace nám pomáhá hru na flétnu dělat krásně srozumitelnou. Odděluje nejenom ty jednotlivé tóny od sebe, ale taky jednotlivé fráze. Jako první bychom se měli zaměřit na to, kde vlastně je jazyk v našich ústech, protože to správné ukotvení jazyka je hodně důležité. Jinak vznikají různé nepatřičné zvuky, různé mlaskání, takže my potřebujeme ten jazyk pěkně ukotvit v horní části patra. Například, když si řeknete pomocné slovo jede, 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 z toho přejdete do slova tudu, tudu, tudu a pak už krásně můžete artikulovat a hrát do flétny. Někdy tohle nazýváme jako flétnová řeč. Jo, takže tudu, tudu a nepřerušíme proud vzduchu. Když si všimnete, tak ten jazyk se nedotýká ani zubů, ani flétny, ale krásně toho patra za přesně je to místo za těmi zuby. Ten dotyk je hodně jemný. Krásně tam potom střídám hlásky T a D, případně tudu nebo týdy, protože tenhle tvar nám krásně pomáhá s tím prouděním toho dechu dopředu. Stejně tak můžeme vyslovovat i nějaké jiné hlásky, třeba R, která už je trošičku jemnější ještě než to D. Dr, dr. Ale u začátečníku bych určitě doporučila zpočátku to střídání T a D, tudu nebo týdy. Samozřejmě máme možnost taky použít dvojitý jazyk, spojení třeba hlásek T a K, tedy nasazení toho jazyka vpředu na patře a K krku. A nebo třeba něco ještě hladšího, DG, DG. Jo? Ale to bych zase nechala na trošičku pozdější část toho studia. Určitě bych začala tou jednoduchou artikulací, takže když máte třeba tady tu skladbičku, co jsem hrála na začátku, od Jakoba van Eycka Bofons, můžeme si ji třeba zahrát nejdřív na jednom tónu. Tudu, tu, tu, tudu, tu, tu. Případně si tu artikulaci říct takhle bez flétny, potom i třeba šeptem, ale pořád u toho foukáme. Hodně důležitý je právě ten nepřerušený proud vzduchu. A pak zkusíme už flétnout. Může nám právě k tomu pomoct i tenhle pohyb. Vidíte, že já se tady u toho krásně takhle hejbu tou flétnou nahoru a dolů, nebo zleva doprava, či na opačnou stranu. To nám právě pomáhá krásně vnímat ten proud dechu. No a už přidáme melodii. Takže máme krásnou artikulaci. Určitě nám taky pomáhá, když máme uvolněný ten horní red. Případně si představujeme, že ten dech nám směřuje na tohle místo. Jo, určitě ten uvolněný red je něco, co nám pomáhá uvolnit vlastně krásně čelist. I ten jazyček flétnu potom nesvíráme a tím pádem ani ten jazyk nijak nemá tendenci mačkat a nevzniká takový ten klapavý zvuk.
který právě často vzniká z toho napětí, které tam v ústech může snadno při nějakých rychlých pasážích vzniknout. Takže to, aby nám krásně fungovala artikulace, můžete podpořit i tím, že krásně uvolníte ten hrfní rt, můžete si s ním takhle pěkně zahejbat, promasírovat ho, případně nadzvednout takhle tou flétnou. No a vzhůru do artikulace.